Někde nahoru a stalo se to, že jsem byla, co jsem netušila. Normálně dohromady to jsem nevěděla, co je. S ženskou i s chlapem. Já jsem jela taky s chlapem. A nade mnou ten chlap takový Chlapal? co? Prozradil se. Bylo to tak strašné, že říká, to nezapomenu, já už nechci jít vlastně. S chlapem někdy cestovat je blbé. Jeho žena byla naštěstí přijela. Bylo to fakt jako to na něho mám zapsáno, že byla nevystala. Já jsem si říkala, to je dobře, když čekám někde u doktora, si to tam jako... A mám tam Ale děti to mají už i v tom. Ale to říkám, pokud to nejsou takové ty střílečky a tak, ale dejme tomu nějaké ty pucle nebo něco, jako jo, že pro jaksi nás starší ty mozkové buňky je třeba taková i ty pitomý karty, jak tam člověk hraje, každá si nějak tak jako no, sudoku to je další z začátku, jak to bylo, často objevovalo časopisy, já jsem nebyla schopna vyluštit, ani to nejjednodušší. Furt jsem to čula. Ale to je opravdu otázka, jako cviku a pak jsem teda přišla za Koukonce, ale co je to médium, jako to někdy podaří. No. Nejsou video. Akorát nejí to, co jí dá. A ta malá zase jí to, co nejí dá, ale to trošku dá. A Jašek to jenom čeká zleze, tak to je taková to. Už možno bratku. Robi hrát, tak to může. No, nejen jako to, ale aby se mi nevědělo, že se udělá to bych se neudělala, co mám to mám strachu, aby se a on je rád, že jo, jsem tam nějaký já říkám, a tak to jo, já jako že jako to, že bych neřekla, že si tam mám, tak to dopadlo, takže si to představuji. Padající, no. Tečku na lícu, že? Aranka. Krásný člověk. Velký kůkr dole, už jsem se nedošel. Tak mi nakonec dala mi to ke dveřím a chtěl jsem se Nemůžeme fotky, Já ti moc nefotím ani. tak já vůbec, jo. Vždycky, když to tak hodně si fotí a sady se si měl kameru, takže mám to takové věci jako, ale teď jsem tam fotku něco na mobilu. Tak z balkonu. A co jsem to šestí? Nevím, vlastně, já to To jsem se zařekla a jsem říkala, kdybych měla jet pozdějším vlakem nebo dřívějším vlakem, Mě jednou vykrývali, že já jsem měl ty 4 a nebyl bank, zkazil se.
tak jste zastavili Tady na kameru. a říkáme mu, prosím vás, kde tu je pohraniční ruta? On patří. Jděte ještě kousek rovně doprava a dojedete přímo na tu rotu. A my mu říkáme, no, ale tady jsou ty cedule, pohraniční pan už to zakázal. Na to kašlete, jeďte přímo tam. My jsme byli 3 v tom autě. To ještě byla 100 špilovka. Teď jeden, naraz si přijel a tam ta věž. A utěk. Ne, věž, on se dívá daleko hledem. My se díváme na něho, naraz on vzal telefon na té věži, ten voják. A kolega říká, už o nás vědí, je to dobré. Kamaráde, my jsme přijeli na tu rotu, tam velitel roty, to až potom jsme byli. Kapitán, Podlučky se jmenoval. Normálně říká, dejte mi doklady, občanky, my neměli jenom šofér měl. On vzal tu občanku, říká, tak soudruzi, abyste viděli, do 24 hodin opustíte ubytovací prostor ráno. No jenom povedl, jak? Jako viděli vaječky a oznaky, kdo si vyzvutě. No to ne, soudruzi kapitán, to jako, my jsme jako svazáci, my chtěli, my jsme si, a teď jsme to vysvětlili, no a tady, jak říkala, tam my jsme to domluvili.